Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde si rozebereme zimní přestupové období londýnské Chelsea. Chelsea přivedla nejprve středního záložníka Rosse Barkleyho z Evertonu, poté Emersona z Dreama a v posledních hodinách přestupového období Oliviera Girouda z Arsenalu. Do Atletika oficiálně přestoupil Diego Costa a pár hráčů bylo posláno na hostování. Za zmínku stojí určitě Michy Batshuayi, který odešel na půl roku do Dortmundu. Chelsea tak za přestupové období neutratila ani libru, což je skoro zázrak. Více o přestupové politice Chelsea se dozvíte ve videu od Práži, které vám právě vyskočilo vpravo nahoře. Otázka však je, jestli noví hráči týmu výrazně pomůžou. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Problém s kreativitou, který v současné sezóně Chelsea provází, by mohl vyřešit Rosse Barkley. Conte ho už zkoušel na pozici krajního záložníka ve formaci 3-4-3, ale to podle mě není pro něj ideální pozice. Jedině s variantou, že by se chodil pro míče do hlouby pole. Radši bych ho ale viděl ve formaci 3-5-2 společně s Fabregasem a Kantem, s tím, že by se při ofenzivě dostával pod Hazarda s Moratou. Je dost kreativní a silný v soubojích jeden na jednoho a v ofenzivní činnosti určitě lepší než Bakayoko. Je to taky hráč, který se nebojí vystřelit ze střední vzdálenosti, což Chelsea dlouhodobě chybí. Je vysoký a proto pomůže při standardních situacích i ve vzdušných soubojích ve středu hřiště. Toto složení středové řady je za mě ideální, protože by tam Chelsea měla jednoho rozehrávače, což je Fabregas, defenzivního štíta, což je Kanté, a kreativního a bojovného hráče, který pracuje i směrem dozadu, což je Barkley. Každopádně za mě dobrý přestup, je to Angličan, je mu pouze 24 let, má zkušenosti z Premier League a přestoupil za v dnešní době směšných 15 milionů liber. Z Chelsea odešel na hostování do Newcastle také Kennedy, ale ten nastupoval úplně minimálně. Marcos Alonso odehrál v Premier League 2147 minut, což je třetí nejvyšší číslo z týmu. Proto museli přivést dalšího levého halfbacka, a tak Chelsea převedla Emersona Palmieriho z Říma. Emerson ale dlouho nehrál kvůli zranění, takže se bude muset dostat do kondice, kterou požaduje Antonio Conte a zapracovat se do týmu. Do budoucna také dobrý přestup, další mladý hráč, který má velký potenciál se zlepšovat. Problém Chelsea ale spíše vidím na pravé straně, protože Moses ani Zappa Costa podle mého názoru nemají na to hrát v základu Chelsea. Moses pořád dělá stejnou kličku na pravou nohu a většinou to končí s blokovaným centrem soupeře a v horším případě ztrátou míče a breakem. Zappa Costa také není v práci s míčem příliš kvalitní, ale je to podle mě lepší varianta než Moses, protože je lepší v obrané fázi. Na pravé straně by teoreticky mohl hrát i Emerson, ale pochybuji, že Conte postaví na pravou obranu leváka. Ještě mě napadá varianta s Pedrem na této pozici. Je skvělý v kombinaci a má skvělé vedení míče i střelu oběma nohama, ale jeho problémem je obraná činnost. Conte ho na této pozici minulou sezonu párkrát zkoušel a dopředu byl vždy výborný, proto bych se ho v nějakých zápasech nebál nasadit. Samozřejmě v obrné fázi by na tom nebyl příliš dobře, ale vedle sebe by měl Aspiho, který by mu s bráněním pomáhal. Tuto variantu bych využíval, když Chelsea bude prohrávat. Ale abych se vrátil k Emersonovi. Je to určitě kvalitní hráč a podle mého názoru lepší než Moses a Zappa Costa, ale myslím si, že přes Alonso se zatím nedostane. Ale výborná náhrada a Alonso si taky občas může odpočnout. Dalším problémem Chelsea jsou v poslední době určitě góly a proto přichází Olivier Giroud. Conte od začátku přestupového období chtěl vysokého útočníka. Mluvilo se o hráčích jako Carroll, Crouch, Llorente a nejblíže přestupu byl Edin Dzeko. Nakonec přišel z Arsenalu Olivier Giroud za 17,5 milionu liber. Tento Francouz má zkušenosti z Premier League a od svého příchodu do této ligy dokázal vstřelit už 73 gólů. Pouze Kane, Lukaku a Aguero dokázali vstřelit od té doby více gólů. Giroud bude plnit pozici druhého útočníka, ale za mě momentálně lepší hráč než Batshuayi. Jasně, není to typ útočníka, které má Conte rád. Conte chce totiž po útočníkovi, aby byl silný v mezihře a hodně běhavý. Ale v kombinaci a v narážečkách je velmi silný. Což by mohlo vyhovovat hráčům jako je Hazard, Willian nebo Pedro, kteří by se s ním mohli narazit míč a tím překonat protihráče. A nesmíme zapomínat na jeho skvělý výběr místa ve vápně a skvělé zakončení hlavou. Je schopen rozhodnout zápas v posledních minutách a to Chelsea chybělo. Je mu 31 let, ale Conte nutně potřeboval druhého útočníka, takže tento přestup naprosto chápu. Nyní si ukážeme tři rozestavení, které by Chelsea mohla využívat. První bude 3-4-3. Do tohoto rozestavení mohu zpose zařadit Emersona a to na levou stranu.
Nejspíše tam bude Conte upřednostňovat Alonza, ale vzhledem k tématu videa tam je Emerson. Sestaví ještě Barkley na pozici, kde už dvakrát nastoupil, ale ani jednou nepředvedl optimální výkon, protože to pro něj není ideální pozice. Giroud by mohl teoreticky nastupovat místo Moraty, ale pro něj mám připravenou úplně jinou formaci. Druhá formace je 3-5-2. Levá obrana opět Emerson a Barkley tentokrát jako střední záložník, což je pozice, která mu sedí více. Girouda bych opět nezařadil, protože v této formaci potřebujete nahoře dva rychlé hráče a to Giroud bohužel nesplňuje. A třetí formace je 3-4-1-2, s tím, že by na hradu nastupoval Giroud společně s Moratou a pod nimi Hazard. V této formaci by mohly platit dlouhé míče na útočníky, kteří by poté sklepávali míče na Hazarda či Bakayoka. V sestavě není Barkley kvůli tomu, že v této formaci už mám dva útočníky a Hazarda, proto jsou potřeba dva defenzivní záložníci. Abych to shrnul, Chelsea koupila dva skvělé hráče pro budoucnost, Barkley by mohl vyřešit současné problémy s kreativitou a být platným hráčem ve formaci 3-5-2. Emerson bude zase konkurencí pro Alonza a Conte může rotovat, ale ani jedna posila se podle mě nebude objevovat pravidelně v základní sestavě. Giroud je naopak hráč, kterého Conte může hned využívat, nejspíše jako žolíka, protože útočníkem číslo 1 zůstane pořád Morata. Do Chelsea tak opět nepřišel špičkový hráč, spíše jde jen o doplnění kádru. Chelsea podle mě potřebuje koupit špičkového středního záložníka, který bude silný v poziční hře, v odebírání míčů jako Matic, aby přidal kvalitní rozehru, což splňuje například N'Golan s AS Rím. Druhý problém Chelsea vidím na pravé obraně, kde bych uvítal posilu světových kvalit, která bude silná jak v obrané, tak v útočné fázi. Ještě musím zmínit to, že místo Cahilla by měl určitě nastupovat Rudiger, který je rychlejší a lepší v rozehře. Do komentářů mi prosím napište vaše ideální sestavu a váš názor na tyto tři hráče. Na rozumné komentáře rád odpovím. To je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a zatím se mějte. Čau.